nezávislý to jsem já, v těch ulicích nejsem sám, proti všem, co jsou proti nám. Já jsem Sergej Bí, ostravský plamenomet, a plivu oheň za tím mikrofonem. Hey! O můj Bože! Plivu oheň za tím mikrofonem, zabijím zerek z alkoholem. Ta holka, co právě šla kolem, dnes večer bude u mých kolem. My lidé čekaj před tvým kolem. Ještě než zralý, nechám tě vybrat se. Adrenalin v krvi právě, jsem právě tak. Místo cukru míchám MDMA. Skurvy svině, modlí se a ty mě usadli. Polum doprava stojím na světlo. Máš mé jméno v hubě, píčo. Doufám.